Vyučil se původně automechanikem, ale už tehdy věděl, že auta spravovat nechce. Desítky let baví diváky v divadle, ve filmu i v televizi. Kdo by neznal kuchaře, kuřátka nebo některého z pohádkových vodníků, prošel si i smutnými věcmi, přesto je optimistou a člověk by nevěřil, že za měsíc oslaví významné životní jubileum. Mým dnešním vzácným hostem je herec Josef Dvořák. Pepo, dobrý den. Dobrý den. Vy máte za měsíc významné životní jubileum. No, už to mám trauma. Můžeme teď. říct, kolik? 80. Už to mám trauma teď, já říkám, 80 jení se mají slavit, když je člověku 50. když je plný energie. A, <laughs> a jako dopředu. No, a má velikánskou chuť slavit, že ale v 80. Ale ty... My jsme nějak s Jajou se dohodli, někde právě kolem 50, že s těma oslavama uh, přestaneme. A tomuhle asi neutečete, ne? právě. právě. Já vidím, jak se to blíží. Takže mě to nebine, že to není možné se zavřít do škatule někde nebo koupit si nějaký zájezd a někam. Vodě tomu se nedá. No, ale a opravdu si s tím nevím rady. Přijal bych poradce. No a ten svůj věk přijímáte tak, jako že to je číslo a nazdar a jedu se svý dál, nebo vás to nějak jako vnitřně tíží? Protože na to nevypadáte, takže proto se ptám. Já to rád poslouchám, tohle. Jo, rád. Ale je to pravda? No, já to rád slyším, když to někdo vypadá, nevypadá na 80 a to. Ono to tělíčko si řekne. A no, oni někteří už ve 40 vypadají, nebo v 50, takže... Hmm, tak většinou si to, pokud teda na tom nezapracovala nějaká nemoc, tak si to způsobějí hmm. lidi sami, že Je tak z toho svýho žití a bytí otrávený, že že vypadá hrozitánsky, a, ale to mě nikdy napadlo, Mě divadlo a hraní divadla pořád hnalo dál. Já vůbec nechápu, když se podívám zpátky, těch představení bylo několik tisíc, hmm. co jsme odehráli. A já byl u všech teda, jo, tom, kamarádi se střídali, ale já musel být u všech. Jo. Je asi... 800 televizních pořadů, který, kterých jsem se zúčastnil. A tak když se na to koukám zpátky, člověče, kdy my jsme vůbec spali? No. Kdy jsme se třeba učili ty texty? Protože to byly kvanta textů a ta představa o tom, že herec, když je disponovaný, může přijít na jeviště a, a může proč začít improvizovat a a chrlí za sebe jednu veselo, za druhou, tak ta je teda velmi milná. Byli takoví tacíborci, jako Vladimír Menší, který král, který toto dokázal, ale taky se musel učit. A my, co jsme byli pod ním, tak jsme se museli učit mnohokrát jíst a věnovat tomu spoustu času. A opravdu, a to si zase nestěžu, víte, se znáčně, já se nestěžuju. Já si na nic nestěžuju, akorát krutí brko, když mě začnou brát choroby nějaký. To mě naštve. Tak to asi každý. No jo, tak já miluju tenis, jo. A najednou zjistí, zjistíte, že máte tenisový loket. Ne, že bych ho hrál, Bůh ví jak, ale s radostí ho hraju. A mám tam kamarády, kteří to s radostí hrajou. A já tam najednou ta ruka plantačka, ale oni mě dovedou k dobrýmu doktorovi. Mm -hmm. A k člověk, který se podívá na moji raketu, kterou jsem si koupil v záchvatu, že potřebuju hezkou raketu, a ten si do ruky, ten Jaroš, to je ten pán, co vyplejtá u Hamru, tam má svůj servis, ten vzal do ruky, říká, stála hodně, že jo? Já si říkám, ani nevím, ale myslím si, že jo, říkala, to je naprosto nevhodná raketa pro tebe. A přines vybral jinou, vypletý a od té doby, od té doby ruka funguje. Ne, to mě dokáže rozhodit, jako nemoci a to. Jsem nevrlej a jsem... A říkám si, já už stárnu a už a třepu nožičkou. A to je tak všechno, ale to ostatní mě baví. Když jste mluvil, nebo mluvili jsme o tom věku, kdybyste mohl, tak do jakého věku byste se rád vrátil? Kromě prenatálního. Hmm. Já bych to vzal asi na přeskáčku. Já teď, jak jsem seděl na hradě, tak vedle mě seděl pan Čornoj, historik. A já jsem, protože jsme ze školy byli vycvičený v době husického, tu jsme museli ovládat, já nevím proč, ale museli jsme ovládat to, co husiti husický hnutí. A on v létě na pokračování vycházeli články. Jo, a já jsem si denně já jezdila kupovat noviny, bylo to v Lidovkách, a já jsem se těšil na to. Já bych rád nakouknul do každé doby. Mm -hmm. Já si myslím, že v každé době byla lumpárna a v každé době to bylo pošahaný a nepatřičný. Ale na druhou stranu, že každá doba nesla svý vyvolený a svý sekáče, svý šviháky. A já bych si dovolil takovou věc, když bych mohl k osmdesátinám, že bych si doma zasednul a v tom kalendáři od roku nula bych se a zaškrtával bych. Bylo by to hodně lidí. A u a sebe, kdybyste se měl vrátit do nějakého roku? Já bych se hrozně rád vrátil do doby, kdy jsme se s rodinou přestěhovali do Kadaně a začal jsem chodit do školy, do dětství a potom po několika manželských pokusech jsem si nabrknul jáju. To se mi povedlo takové. Ono, člověk nesmí na nic tlačit. A to nesmí. přišlo v podstatě náhodou, že Všecko náhodou. U mě jako nejdůležitější věc v životě je náhoda. Náhodou. Stačilo se ten den, tenkrát minout, mohla se z nějakého důvodu omluvit. Já byl po třetí ženatý v té době už. Takže já je vaše čtvrtá žena? Je čtvrtá žena. To jste stihl to hodně, no. No, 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 nabral jsem si dost, no. Ale já jsem nejel na natáčení svatopulka kuřátka s tím, že tam pojmu novou ženu, mě ji nenapadlo. Měl jsem radost, že mám hlavní roli v seriálu, který režíruje František Filip a napíše ho, napíše ho tak, vynikající, tak vynikající, vynikající autor. A teď byla první seznamovací zkouška. A já nevím, kdo z vás, přátelé, podívám se do kamery, to zažil. A kdo to zažil, mi to potvrdí. Láska na první pohled. Ona kolem vás jenom projde. To je jak z vyprávění, to, no to jak je. z hezký knížky, jak z hezkýho biografu. A vy už jste vedle. Mm -hmm. A už jste zajatej. A ona samozřejmě jako elegantně uniká, že jo. To je přeci úloha dámy, ne? Padnout hned kolem krku, ale unikat, jo? A co já jsem se nadržel. Nebylo to se... jen tak? Nebylo to zadarmo? Vůbec ne. To vůbec... To nevypadalo dobře. Aha. Ale povedlo se. A vy jste si přál, aby to natáčení nikdy neskončilo, že jo? Určitě. No, mě to natáčení nepřekáželo. Bylo skvělý. Zažil jsem... Všichni jsme tam zažili krásný období, protože, já nevím, točilo se, začínalo se v Praze. V Paláci kultury? V Karlových varech v Pupu. Mm -hmm. A teď si František Filip vymyslel, že chce tu kuchyni, tu práci v kuchyni točit za plného provozu. Ne tak, že by to bylo naaranžované někde mm -hmm. v ateliéru. A my jsme po nastupovali s těma kuchařema na tu 11. hodinu, kdy ta kuchyně se rozjela. A jeli jsme s nima. Bylo velký nebezpečí to, že to, co my uvaříme, se může nedopatřením dostat mezi lidi. Toho jsme se všichni báli teda. To by mohl mít pup velikánský, velikánský průšvih, ale zažili jsme tam úžasné úžasný věci. Zažili jsme tam, šéf kuchaře, ten vařil v Osace, ten vařil v Montrealu. Víte, co mě strašně mrzí, že já jsem, a to je moje vlastnost, já jsem hrozně upovídaný. Já si strašně rád povídám. Já jsem rád, když je kolem mě pořád nějak. Mm -hmm. A hlavně veselo teda. A když není nějak, tak to honem podporuju, aby nějak byl. bylo. A s těma chlapíkama, se kterými jsme se seznámili a měli jsme se docela rádi, tak mě ani nenapadlo během té dlouhé doby z nich vytáhnout nějakou, nějakou recepturu na něco, na nějaké jídlo, čím bych uchvátil. Nebo mě museli mít v hlavě. Hmm. To tam mus... To se nepovedlo. Ne. Nic. Vy jste byl nejenom... Hlavním představitelem byl jste průvodcem toho pořadu, toho seriálu, že jo? Rozpaky kuchaře Svatopluka, všichni si to pamatujeme. Pepo, prozraďte nám, jak to bylo s tím zhasínáním, rozsvěcením? Byl to jeden velký podvod, anebo to tak opravdu bylo? <laughs> <Po těch laughs> František bylo... Filip mi zakázal, abych řekl, že to byl podvod. <laughs> On to neměl rád, protože chtěl, aby ta iluze Mezi diváky fungovalo, Ale nikdo netušil, že k podvodu dojde, protože všechno bylo dokonale vymyšlené. Pan Dítl to měl vymyšlený, František to měl vymyšlený. A když jsme měli seriál natočený a v tom seriálu jsme měli natočený vždy dvě verze. Vždycky byly tady, tedy, jo? Vždycky byly, které mm -hmm. se budou volit, tak jsme měli práci s hotovou a šli jsme do centrálního dispečinku tady. Vzali mě tenkrát sebou televize a tam byl nějaký pan inženýr Rejlek, který šéfoval tomu centrálnímu dispečinku. A tam mu televize vysvětlila někdo z pánů, co potřebují, že když zapne milion lidí stovatovou žárovku, co se tady ukáže. A on se koukal přesně jako vy, s takovým ústěvem lehkým a říká, nic. <laughs> a to už zase se dotklo toho Františka Filipa trošku, že No tak dobře, jak milion, ne, ale pět milionů. Stovatových žárovek. <laughs> a ten rejlek ani nehnul brvo, říkal, nic. ježíš, <laughs> ježišmarja, jak to? A říkal, přátelé, jenom jsme se já vám musím vysvětlit, tady běží veškerý proud z celého RVHP přes to To se vůbec nedá měřit. A teď ještě řekl takovou veselost. Ten gráf v Polsku se stávkovalo a on říkal, já tady zjistím akorát, když v Polsku naskočí vysoký pece. a, jsem říkal, a co budeme dělat teda? On tak se dohodla ta věc, že v podstatě on to dělal odhadem, teda mm -hmm. On to dokázal na, na těch digitálech, kde, kde ta čísla letěla, tak on dokázal odhadnout, kde je víc, kde je mín, teda. My jsme měli, teda já měl, nebudu mluvit za někoho, já měl představu, že tam je budík. Ž že tam je ciferník a tam je ručička, která se někam vychýlí a je to evidentní. Hmm. Tak to ne, teda. Ale já si myslím, že bylo správný, že to neprozradili televizáci hmm. lidem, protože by jim vzali hru, všecko, to, co jsme dělali, jsme dělali proto, aby si lidi zahráli ten večír. Že? Proto se jelo potom natáčet na sídliště a tam najednou uh, se rozvěceli. Ty Viděli se jak blikají v okna v panelácích, jak lidi zhasínají a je a jak se přou. A no, uh, bylo to geniálně vymyšlený. Ten seriál dodnes, když se vysílá, tak má svý diváky. Byl to váš životní, takové, vaše životní role i v tomhle ohledu? Nebo berete to tak? Ne, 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 tak? ne, určitě ne. Co máte jako životní svůj Určitě uděl. ne. Já jsem životní roli ještě nedosáhnul. Ale? <laughs> Určitě. Mm -hmm. Vypadá to jako neskromně, co řeknu, ale nedosáhnul. A přitom už jsem línej a už se mi nechce moc pracovat. Věci, které jsme natočili, takhle byly pěkný, byly zajímavý, byly namahavý. Když jsme točili dva z jednoho města... Živí, nebo když jsme točili a jedeme dál, což bylo vlastně pokračování. To. Když jsme točili fůru dětských kabaretů, fůru pohádek, tak představte si, že pan Hubač napsal nádherný film to v sezince a to byla neuvěřitelná poklona, kterou on vyseknul mě. My jsme se znali, trošku jsme byli, dá se říct, větší přátelé. A on to napsal a psal tu roli toho pilota RAF pro mě. A ten scénář se uložil na kavkách a věděl jsem, že režiruje pan Dudek a z kavek mi telefonovali, jestli si mám pro něj přijet, nebo jestli mi ho mají poslat. Já jsem říkal, já si pro něj přijedu. A to jsem nevěděl, do čeho jdu. Vlít jsem tam autákem a jel jsem na představení. A teď jsem si listoval. A je takový prej, ale já to uznávám, zákon, že když vezmete scénář do ruky a první, kde se stránek vás vůbec nezajímá, tak pozor na to, asi nejste v dobrým scénáři, asi nejste v dobrý, v dobrý literatuře. Tohle je od prvního slova úžasný. A já měl tu kliku, že pan Dudek, my jsme tam měli problémy, protože divadlo mělo tenkrát plno zájezdů a produkce filmová měla svoje požadavky a teď se to těžko dávalo dohromady. Jo. Takže dvakrát jsem byl odvolaný z toho, z toho seriálu. Ale pan Dudek tupal nožičkou a řekl, kdyby ten člověk měl dostat auto ředitele televize, tak mu ho prostě dáte, protože já měl zájezdy samý. A bude to vozit. A on bude na tom natáčení. Všem vysekávám hlubokou poklonu, protože udělali obrovskou práci. Napsali krásnou věc. Já jsem se trošičku bál, že už dlouho byl rok 1993, že už je to takový téma, který je trošku už vyčpělý. teda, jo. Mm. Ale houby. My jsme se s Jájou v té době seznámili ještě no předtím s generálem Ráskem. Z RAF. A jestli mě něco na světě jako velikánsky zajímalo, tak to je asi jako všechny kluky bylo válčení. Pořád někde jsme řešili nějakou válku. A já jsem svýho času se scházel s generálem Dvořákem, náčelníkem generálního štábu. Já jsem nenaštěval varieté a nenaštěval jsem jako takové Cimry podivné. Já jsem furt se chtěl dozvědět. Mm -hmm. Dozvědět o tom, jak to bylo, jak to opravdu probíhalo. A třeba jsme s Dvořákem řešili Kurský oblouk. Kurský oblouk, bitvu u Kurského oblouku. On o ní věděl mnoho. A já jsem se na základě toho dozvídal další a další informace. Ale do toho ještě vstoupil generál Mrázek a začal vyprávět, ale náhodou jsme se potkali. Já šel kolem něj, on byl v kavárně Alfa, seděl u kafička. šel od pana prezidenta, měl už tu, tu excelentní uniformu, kterou dostal, a my jsme ze semaforu přes tu alfu si tam běhali na kafe nebo na panáka, jo. Já tenkrát myslím na kafe. <laughs> A letěl jsem zpátky a zarazil jsem se u něj. A jenom jsem řekl, dobrý den, a prošel jsem a on říkal, vy jste si mě s někým splet. Já jsem říkal, promiňte, já vidím uniformu a to, omlouvám se. Já jenom ta fyziognomie, ten... já totiž znám fotografie stíhačů z druhé z války, z RAF, Teď to bude hloupý, jak to řeknu, ale vy mi někoho připomínáte. A on se postavil, říkal, generál Major Mrázek. Říkal, teď je to jasný. <laughs> teď je to jasný. Takže s ním jsme probírali, probírali tyhle věci. A teď jsem se zapovídal, nevím, kam jsem došel vůbec. Víte, co já mám za takovou, ale to má víc lidí. Já jsem strašně zvědavý. Mm -hmm. Já jsem strašně zvědavý a strašně se chci dozvědět, jak to vůbec na tom světě funguje. A to je někde složitý, protože člověk zapne ty mozkový závěty a... No, ale víte, s nedostatkem informací musíte zapínat fantazii, jo? Takže já zapínám fantazii. Ale je to nejzajímavější téma, co pro mě... Já se vůbec nebavím s randou. Ale tímhle. Já se vůbec nebavím, mám svý oblíbený autory, jako Steinbecka, pana Haška. Tam prostě řvu smíchy nad tím, ale nejsem ukojený. Mě baví jako pronikat do sfér, o kterých nikdy nic nebudu vědět a nikdy se nic o nich hluboce nedozvím. Mě takhle zaskočil nárožný, jednou na letišti někde v Řecku, mi začal vyprávět, já jsem říkal, co děláš, Petře? říkal, studuju historii. A mě napadla jedna věc. Já bych nechtěla, aby to znělo hloupě, na foukaně, ne, to. ale mě začala historie zajímat. Daleko víc než současnost. Mm -hmm. Protože v té historii vidím to neúprosné opakování současnosti. Ať dělám, co dělám, ať sáhnu kam chci, tak se pořád vracím Sem do současnosti a narážím na podobné, ne stejné problémy. Vy jste mě trochu nahrál, když jste říkal o tom, že zapínáte tu, tu fantazii. Tak vy jste vlastně hrál v seriálu, který byl pohádkový, no. ale kde se vlastně na tu fantazii hodně hrálo a prolínala se současnost s minulostí, což byla Arabela, kde no. vy jste hrál toho vodníka. To byl sice geniální seriál v tomhle ohledu. A od té doby jste vy zapsaný jako vodník, nebo už to přišlo předtím? To přišlo předtím už. To přišlo předtím. Já jsem kdysi v divadle, kde jsem začínal, v Ústí nad Labem, v Kladivadle, jsme hráli lucernu a tam jsou vodníci dva hned. Tak já jsem si střihnul jednoho a druhýho hrál pes. Po ní musí být dva a Pavel Fiala, který byl strašně jako činorodej a fantastní, tak jsem to musel hrát ze psem. Pes měl násobně větší úspěch. Logicky. To nešlo smazat. A pak jsem přišel do semaforu a první role, kterou jsem měl v Kytici, byl vodník. Mm -hmm. Polednice a vodník. Já se mezi tím nedělal žádný rozdíly. Ale obecenstvo bouchlo a chtělo vodníka. A ty tam byli producenti a byli tam režiséři a autoři. A já šel z jednoho Hastermana do druhého. Mně to nebylo protivný, mně to nebylo nemilý. Jenom jsem si říkal, ale sakra bych u toho neměl skončit. Teda, že to Snad bych si mohl zahrát ještě něco jiného. Jo. Ale jo, tenkrát to byla velikánská, velikánská dlouhá štreka vodníků. A je to takový nekomfortní být ve vodě někde v tom kostýmu. Víte, se zvláštní, já mám vodníky rád. To jsem si ale moc nepřiznával nikde. Já jsem jako mrňavý tatínek s maminkou byli ve kšeftě a já jsem byl takový marůdek. A maminka, já nevím, kde na to přišla, řekla, budeš ležet v postýlce, v jiném pokojíčku, my budeme v krámě, Pepičku, a budeš přikrytej a nesmí se hejbat. Mm -hmm. A teď já jsem byl zvyklý poslouchat a tak jsem jako dítě ležel na zádech. Zkuste si to, hodinu, dvě hodiny, tři. A já už se uměl číst. Mm -hmm. A ona mi dávala do ruky ladovy pohádky. Vodníci a hastrmani. A já jsem si pomali, Nechci to spojovat a nechci říkat, že to, že to bylo nic. nějak nějak daný, ale já je miloval. Hmm. Já jsem se do nich zamiloval a když přišel potom v divadle Hasterman, tak byl pro mě příjemnější než kterákoliv jiná pohádková bytost. Asterman mě byl blízký najednou. No naše čeští eh, pohádkáři Vlastně udělali čerta velmi milýho, vodníka Skvět, velmi milýho. Když se podíváme je. na pohádky jiných produkcí z jiných zemí, tak jsou to většinou takový, ano. jako v podstatě vrazi. Když to, u nás jsou to furt takový líbezní, když někoho utopí, tak je to furt fajn. U nás jsou to nešikové. U nás jsou takový vyděděnci ze společnosti, kteří se nějakým způsobem dostali ven z té společnosti, těžko se jim do ní vrací, milují tu společnost a jdou je postarašit jenom tak, aby mohli dát dárek. Ale to je hezký. Vaše divadelní legendární představení s v zádech, to je prostě už, to, to už nic ne, asi nepřekoná. Hrajete to dodnes? Furt. Pořád? No, furt. Jaký jsou ohlasy po těch desítkách let? Několikrát se to proměnilo. I to, že bylo zakázané to představení, protože my ho hrajeme 40 let, to si myslím, že už je na rekord. To, to je hodně, teda. Vystřídali se lidé v tom. Myslím si, že ta parda, která, která tomu vdechla život, Jana Paulová, Rost Balída, Lída Molínová, že ty byly nejlepší. Oni byli u vzniku, oni byli u zrodu. Oni byli v tom momentě, kdy Kdy autor od toho dával ruce pryč a viděl, že si to přebírají herci. A měli jsme kliku na, na režiséra. Já vím, že mnoho lidí to překvapí, ale já to musím zmínit. Byl to Evžen Sokolovský. A Evžen Sokolovský, který měl za sebou ty podivné televizní seriály, jo. úžasně rozuměl divadlu. A úžasně rozuměl tematice kterou my jsme začali dělat tady, nebo která, která se rodila a tak jsme, tak jsme z toho byli, já bych řekl jenom kousek, jedný, my jsme se scházeli na zkouškách a jako kázeň nebyla naší silnou stránkou, teda. A protože jsme měli pořád další a další práci a furt jsme si užívali života, tak jsme se ano, sešli na tu desátou hodinu, ale byl tam nějaký víky, teda, že ten Sokolovský tam byl vždycky před tou desátou hodinou. Já můžu říct, že se mi nepovedlo nikdy přijít před ním teda, jo. I když jsem se o to snažil. Ale už jsem věděl dopředu, že budu platit trest, teda, tak jsem hned nahoře nad semaforem byla prodejna, koupila vína, běžel, běžel jsem dolu, panu šéfovi otevřeli lavičku vína, skleničku a začali jsme si vyprávět. Představte si, jak je to důležité hrozně. My jsme ten text měli odložený a vyprávěli jsme si. A my jsme se seznamovali. My jsme se neznali do té doby. To oťukávání se a povídání si jedno ze druhým a zjišťování to, že třeba Jana Paulová je laškovná, že vypráví příhody ze svého, ze, svého, života, které jsou, které jsou opravdu, nechci říkat, ochechulózní, ale laškovný, použiju takovýhle výraz. Jo. Jaké je Kuba. Pak jsme najednou brali ty texty a protože to bylo autorský divadlo, tak jsme ty naše schopnosti, naše vlastnosti, naše vědomosti začali překlápět do toho textu. Fiala, který napsal tu hru, se chodil dívat a nepoznával ji. <laughs> Neměl chuť do toho zasahovat, protože jsme se znali už z kladivadla, věděl, co ode mě může čekat, ale povedlo se něco. No, já to nechci nějak nafukovat. Jestliže se hraje hra 40 let a lidi na ní chodí, tak se patrně povedlo. A jenom si vzpomenu na drobnost, že v premiéru měla v. Ve v Mariánských lázních, v divadle, tady jsme si udělali jako před předpremiéru, před Prahou, tak, jak se to dělávalo. A to byla taková bomba, divácká, a to tam byly lázenští hosté. To to je samý žluční, to jsou samý já teda. Ty se moc, ty se moc smát směji, Ty by jaký mohli skončit na kapačce, teda. Ty byly tak odvázaný ty lidi, že to skončilo, a sedli jsme do autobusu a jeli jsme zpátky. A v, v autobuse neuvěřitelný veselo. A jediný, kdo se nesmál, jsem byl já. Jediný, kdo byl úplně totálně zachmuřený, jsem byl já. Až to zaregistrovali, tak ke mně vlítli a říkali, co je? Já jsem kál. Já si to užívám a já si to znova přehrávám. Ja, Mně to běží ještě jednou jako film v hlavě. Já mám takovou radost z toho, co se nám povedlo, že se nenechám vyrušovat oslavama a nechám si to proběhnout. Hmm. Proč tahle hra byla zakázaná nějakou dobu, jste říkal? Co tam bylo? Tam byly nějaký narážky na tehdejší? No, no, no. Tam bylo neštěstí to, že jeden ze šéfů televize byl bývalý důstojník. Vysoký důstojník, teda. Já to neříkám, Jako, nespomínám si záměrně, to ne, teda, vlastně. já jsem opravdu skleroza, teda, teda, A kdo si to bude chtít najít, tak si to najde, teda. Ale ten úplně jako ten z toho vomdel, prostě, to jako konec, a já jsem ale, si říkal, ale já jako netoužím, aby po mně zbyla nějaká stopa. Jsou lidé, kteří říkají, že by bylo hezký, aby po nich něj vznikla nějaká památka, aby vznikl, zůstal obraz, kniha. A říkal, mě to člověče tak nebere, ale myslím si, že tohle představení se musí natočit. To se musí udělat. A tak jsem šel za Evženem Sokolovským a jsem říkal, Evžene, ty jsi člen strany, ty bys to mohl prosadit. je děti, Maria, ty jsi se vládnil, ne? Tohle přece nikdo nenatočí. Já jsem proč to nenatočí? Říkám, no to prostě nikdo nenatočí, protože tam je ten lampasán, z toho bude strašný průšvih. Já jsem říkal, já to zkusím a šel jsem za panem Zelenkou, ředitelem, s tím se ho zeptat, jestli má televize tolik peněz. A on mě přijal, že může natočit, televize to natočila u nás, jestli může natočit pořád a pak ho nevysílat. Ale takhle prostoduše jsem to říkal jako vám tedy. A on říkal, no to, to bych se na to musel podívat, to je nesmysl teda. My jsme u vás natočili něco, a já říkal, ano, spydlou zádech, je to. A bohužel to vypadá, že se nebude vysílat někdy. Na no to se podíváme. Už domů mi telefonovali z dramaturgie, co to tam kecá, Ježíš Maria, to jde okamžitě do vysílání, my z toho budeme mít nepříjemnosti. A teď se stalo, že ten důstojník, ten lampasák, jak tam běhaly ty věci kolem něj, si zjistil, že je změna programu. A tak si to vzal a podíval se na to, a protože oni už tenkrát měli to DVDčko, tak si vzal tu kazetu, pustil si to a když uviděl toho lampasárka, to lampasárka, tak řekl, nikdy. <laughs> oni byli třeba bezvadní při natáčení, což se mi strašně líbilo teda, že jsou zlí a že jsou upřímní. Mm -hmm. A já to považuji za, za vlastnost, kterou Kterou připisují těm lidem k dobru. Teda. Ano, je zlej, ale je upřímnej. Teda. Mm. A František Filip vymyslel jednu věc: že udělá na jevišti, že tam umístí kamery a ty budou sledovat diváky. Proto říká Pepo: Já když tam dám kamery všude okolo. Znáš to, že když se rozsvítí ta kamera, tak ty lidi reagují už nervózně, jako už se trošku zatahují. Já to dám na a já to budu pouštět přes hadr. Oni nebudou vidět, že ta kamera běží. Takže to udělal. Bylo to skvělý. V pauze já byl úplně nadšený, protože to publikum rvalo. Já jsem říkal, máme záznam toho, co by po nás mohlo zbejt. A potkal jsem jednoho z těch vysokých bosů české televize. A on byl proslavený tím, že neodpovídal na pozdravu. <laughs> že jste mu řekl dobrý den a on se otočil jinam. No, ale já už jsem byl tak rozpadá že jsem říkal: To risknu, člověče, to, to mě nic. Já jsem říkal: Dobrý den, on říkal: Dobrý den, říkal: No, vidíš, jak to víš. Tak co, kdy to půjde? A on říkal: Nikdy. To mi napál mezi oči a ani nemrknul, teda, Jasu. Takže vlastně první vysílání toho pořadu bylo až po roce 89, mm -hmm. a mrzí mě že se nevysílá dál, samozřejmě, bym, jako ješita starý bych byl potěšený. Tak třeba no. to zase někomu vadí, co vy víte? <laughs> Ale i to je možný, totiž. <laughs> I to je možný. Vy jste tady na začátku jsme zmínili to vaše výročí, pak jste říkal, že jedině, kdy jste nevrlej, tak je to, když kolem vás jde choroba. Před lety jste vážně onemocněl, naštěstí, jste se z toho dostal. Dáma, která sedí kousek od nás, vaše žena, já, já, vám byla velkou oporou. Co vám tehdy nejvíc pomohlo? A bál jste se, že třeba to nemusí úplně dopadnout? Já jsem z toho byl vyplašený. Byl jsem vyděšený. A je mi tak s podivem, když poslouchám některých lidi, kteří říkají, že se dokážou utkat s tou chorobou, tak to já teda nevím jak. Mm -hmm. Já jsem, já jsem pocit, že prostě odcházím a že to končí. Jo. Co se dá dělat? všecko jednou musí skončit. Jo. A viděl jsem, viděl jsem rodinu, s jájou v čele, která se mi snaží jako dodat nějakou infuzi, nějak mě, nějak mě dobrat. Já jsem Dobře, tak mě dovezli přes známí, který zprostředkovali to do vojenské nemocnice a to bylo v pátek a v pondělí já už jsem na operaci. Jo. Já už jsem jim v podstatě, dámy a pánové, umíral. Už to bylo takhle strašně blbý. No. A tam byl pan primář Lednický a Všecko to dal dohromady, všecko to odoperoval. Jenom se mu zlobil jednou věcí, že když pro mě na, na pokoj přijeli ráno, že mnou začínají, tak uh, musí píchnout, teda jako injekci v oblbočku, a já byl plný příhod. Jo. A teď mě ten sluha ves snad se tomu tak říká, sluha ves, na ten operační sál a teď já furt vyprávěl. Je a, oni už před, no, a oni už mě předali na ten operační stůl a ten pan <duch> primář Lednický mě seznamoval s tím štábem, který to, bude, který to bude operovat a já si říkám počkejte, já, já to musím dokončit, protože já se neprobudím a vy nebudete znát poentu. <duch> Víte, já mám trošku takový pocit, že to je to takový komedianský myšlení tohle. To vám asi pomohlo nejenom přežít, ale přečkat to i psychicky, že máte takovouhle nátoru, než kdyby se člověk tím uh, hnípal a říkal si, co by bylo, kdyby a uzavíral se do sebe? Nevím, já potom ani nechci tak příliš pátrat. Hmm. Já si myslím, že nejdůležitější, co má mít člověk kolem sebe, jsou aspoň jeden kamarádi, aspoň jeden kamarádi, nebo dva kamarádi, nebo tři kamarádi, kterým věříte. Mm -hmm. Ze kterýma je vám dobře. A já mám tu úžasnou věc, a ono to zní, protože tady já, sedím, sedí, jak to vypadá, je to vyprávím kvůli ní, a to se mi tak blbě říká tohle to. Já jsem jí strašně vděčný. Já jsem vděčný tomu, že někdo dokáže udělat všechno pro to, aby ten druhý, v tom případě já, mohl dělat svoji práci. Jo. Mm -hmm. A nemoc se a takovýhle věci odhání peroutkou. Jo. To odhání a žene to z baráku ven. Je takhle. No, když se na vás podívám, tak vy jste člověk, který je většině dobře naladěný, oslaví teda to jubileum, má nějaký. Přání, ať už profesní nebo soukromý, do dalších let? Já vám ani ne. Mám trošku takový takový bláboli. To nejsou ani přání, ani sny. Takový bláboli, jako mě vždycky zajímalo moře, voda. A představu si, že bychom s Jajou nastoupili na roční výlet mm -hmm obrovskou lodí kolem světa. Co mi hrozně líbí. Jenom vůbec nevím, co bych tam dělal. Bych tam zešíl. A já je, se to taky líbí, ta představa. No já se to líbí, já je tím nadšená úplně. Já je tím nadšená. Tato teď, slyšíte tady z rohu ten úsměv, ale já bych já bych ještě to docela snášel, kdyby tam byla docela dobrá jazzová kapela. Jo, no, Kdyby tam byl Ray Charles, kdyby tam byl Louis Armstrong, Ella Fitzgeraldová a byly tam tyhle hvězdy, který my jsme měli rádi a který nám dělali radost, kdyby byl spoluúvazek, že oni budou vystupovat každý večír a podáme si skleničku šampaňského, tak pozor, to bych o tom začal uvažovat teda. Bylo by to docela drahý, ale tím pádem, ještě dražší než normálně. <laughs> Hlejte, dneska prachy nic neznamenají. <laughs> dneska prachy lítají nahoru a dolů. Já bych sebral všechny, které máme a prst bych to do té lodě teda. Takže to je takový váš sen, který byste rád, kdyby to No, ale netrvám na to. Netrvám na to. Víte, možná a nechci být sentimentální, ale mě třeba napadla jedna věc a třeba to ustřihněte z toho, z toho našeho povídání, ale my jsme měli hrozně šťastnou rodinu. To bylo hrozně pěkný. Maruška moje, Varhanice v kostele, tatínek, maminka ve kšeftě. Teď bylo úžasný, na nich, na těch lidech, jak... A já to ale tenkrát nějak přímo příliš nevnímal, jak oni bez problémů řešili, jako bez křiků, bez nějakého hlaholu, řešili problémy. Segra nemohla studovat akademii, protože tatínek byl podnikatel. Dobře, no, tak, tak se to vyřešilo. A další a další, a všecko řešila maminka. Moje maminka byla největší osobnost, jakou jsem kdy v životě zažil. Seděl jsem teď vedle pana prezidenta, ale kdyby tam seděla moje maminka vedle něj, tak mu dala kouř. Tak můžu říct, že by byl v tu chvilku, by se nedostal ke slovu. Protože ma moje maminka ke slovu nepustila nikdy nikoho. A mě na tom hrozně, jako hrozně letama docházela jedna věc, a to je vlastně si veřejně poprvé postěžu, že můj tatínek byl na druhý koleji. Mm -hmm. Maminka vládla všemu. Maminka byla všecko skvělý, všichni měli rádi a nikdo. Ne, neměl tu tendenci jí tu roli vůcovskou odejmout. Ale ten tatínek to dělal bez jakýkoliv halasu, bez jakýhokoliv nátlaku a on to všechno, to mi docházelo až dlouho, dlouho poté, jak on byl, ten ten člověk moudrý, No. Toť vše. No, Pepo, my bychom mohli povídat další hodinu a další hodinu, tak třeba příště. Stačí, když si dáme kafe a pojedeme dál. my vám přejeme hlavně hodně zdraví, zdraví a zdraví do dalších let. Oslavte nějak eh, dobře střídmě to vaše jubileum. Střídně neříkejte, to není potřeba. To... Ježíš Maria, jak už tam začneme dávat takový věci střídmě, to znamená, že tak... se nebude pít? no, to je na vás. Otázka, jak se bude pít? <laughs> Jestli střídně nebo pořád? Já myslím o život. Teď podívejte se, 80 let. Promiňte, jsem skončil no, no, tak... Vy to máte jako připravený, jako rozlučku, ale přeci 80 let, to už je nemístný věk. Ale je to zase jednou za život. To se dá říct <laughs> naprosto přesně, že to... Tak já bych si přál, aby všichni, kteří budou účastněni toho, až nás napadne, kde to udělat, Ať si dělají, co chtějí. Prostě. A já jenom budu závidět, že nemůžu jít v jejich stopách, protože takové rachotu si nemůžu dovolit. No. Tak přejeme, ať je to pořádný, ať je to fajn, ať se daří na všechno, na co sáhnete. A děkujeme, že, že jste přišel. To je hezký, děkuju. To byl náš dnešní host, Josef Dvořák. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.